A jedem. Je úterý večer. A jedem a je úterý večer. Takže jsme zase tady. Škoda to nechytit. To no, jsme ano. my dva. Konkrétně to... Michal Houdek. A Luděk Bouška. A to jsme Mali. my tři, protože ještě je tady s náma Rado Holan, který není vidět. A není všem. slyšet naštěstí. Naštěstí není slyšet. Ale zase, <laughs> je, vše... zase je všemocný. Je to no. pravda. Dokonce má v pravomoci nás vypnout. Jo. No A utnout. No, ale to e... se málo kdy povede. Rado, máš tady pomůcku? jako v Říkal, že dneska v 7 hodin nás utne a já jsem mu říkal, že tohle, ve sportu nejsem moc dobrý, ale tohle určitě není basketbalový míč. Tak on říkal, že ale je to jsi jedno. Ale to je míč, si poznal. No to jo, je to skoro kulatý. Takže já, stativ jsem neschodil a můžeme pokračovat Co s novinkama. No tady je spousta věcí pod náma, to buďte rádi, že to nevidíte. Novinky, co, co novýho? Novinky, no tak nejdůležitější novinkou je Laika Zofor 2. Přesně. Laika. Lajka. Instantní. Lajka. Kdo lajka. tak nemůj německy. Já? A lajka <laughs> je německý foťák, neples s tím psem, co letěl do vesmíru. Ten byl... To byla taky lajka, ale to bylo přímo napsaný lajka. Tady je to Leica. A to a a zbukou, protože je to Lights, ne? kamera, tak je to lajka. Mm -hmm. A neumím to tím správným genou způsobem, ale prostě je to lajka. Takže je to instantní, v podstatě Instax, že jo. No, v podstatě jo. V podstatě Instax, ale je to lajka. No a když jsme u Instaxů, no. Instax je taky nový. No, to je takový nějaký malý. Takový ten kapesný. No, kapesný. No, minule jsme ho tady zmínili hmm? a je to hrozně srandovní věcička, takhle malinkatá a tiskne se. Teda ne přímo z toho foťáku, Přes ale... Přes bluetooth. No, no, vlastně, no. no takže no. to je takový vlastně no. neinstantní, instantní... A tam je dobrý, že jako ta fotka z toho neleze rovnou, že jo? Že můžeš fotit víc a potom to najednou vyprintovat nějak. No, takže v podstatě to je jako, jako jakýkoliv jiný foták, který se může připojit k tiskárně. No, v podstatě jo, ale Nemám je to mobil. hodně malý. Co? Je to hodně malý. No to je. No a má to jeden čudlik. Jo. No, to no. Tak je taky dobrý. No ne, tak je to hezký, je to prostě stylovka, že jo? A pak teda si... musím, musím říct, že jsem viděl praktický použití takové té kamer, kamery od Canonu. To už není dávno novinka, ale my jsme ji na testera neměli. No, to je taková, jak se otáčí no, sama? No, no. Ne, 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 PV10, nebo k tomu říkají, prostě teďka, no těhotný kuchař to testuje a dělal s tím kanonský nějaký videa, je to docela prča, takže doporučuju kanonský Instagram a Facebook, protože tam jsem to, to, to našel se budu a je to docela dobrý, Jo, takže tam je praktický využití, on tam točil, mám pocit r do dokonce. No. Nějakým takovým, jako to, a má z toho krásný fotky, a pak má tu minikamerku a tím to natáčí. Takže jako hezký použití, že to jde i s, řekněme, levnější, dostupnější technikou. Není potřeba na všechno mít R3 s RF 100 300 28. No, tak logicky to. No. Každý je to. není na to. Tak tím. já to nevěděl, ale to nevěděl. <laughs> Skoro každý ví, že. Ano, no to jedno. Co máme další za novinky? No, novinky, nový lightroom. Novej Lightroom Classic 13, to znamená, vyšel včera, je to úplně horká novinka. Počkej, včera? Včera. Tak to jsem si to už včera nainstaloval. No. Jakože... Prosím tě, já jsem si Prosím ho včera tě. nainstaloval no. a Radovi se ještě neukazoval v novinkách a na webu ještě neměli, který foťáky to podporuje. Takže to prostě ale vypsali, ale... je to banda blbů ale dělá hmm. dělají hezký software. Takže Lightroom je teďka rychlejší, to je dobrý. To je pravda. Podporuje ten důležitý foťák, pro mě aktuálně jeden z nejdůležitějších, protože jsem na něj přešel, takže Sony A7CR, tak ten umí a už hmm. umí 1635 GM2 jako profil v objektivu, hmm. který srovnává to šílný poduškový zkreslení, který tam bylo. Takže... Já tak ono to... Není potřeba se s tím jakkoliv trápit, že? protože to je věc, kterou takhle řeší spousta, nebo chce si mi říct, většina výrobců. Jo? Já se s tím taky netrápím, ale už to můžu srovnat jedním klikem, tak mě to docela baví. Tak to srovnej. <laughs> Jsou tam nový Google Pixely a nějaké takovýhle věci, které to umí, ale zároveň to dostalo trošku nového ovládání. Jedno z těch ovládání je, že si můžete vybrat barvu, kterou potom budete v HSL režimu vlastně upravovat. To znamená, už to není takže že jdete kapátkem někam, ale už si přidáváte barvu a s tou hejbete. To je dost důležitý. No, to měl Capture No to, že to měl Capture je strašně krásný, ale můj Lightroom to neměl. No, takže to je. to je důležitá novinka. Ano. Pak je tam novinka v AI, takže teďka... Není to IA? No IA jsi ty, <laughs> nebo já, záleží kdo kdy, ale... <laughs> Uh, AI, čili v umělé inteligenci, uh, umělý rozmazávání uh, v simulací hloubky ostrosti. To znamená, že on ví, na jaký ohnisko je focená ta fotka, mm -hmm. to ví z exifu. Čímž pádem... Je co to pak k něčemu dobrý? No je mu to k něčemu dobrý, protože pak ví perspektivu a ví, co by tak zhruba měl dělat. No tak to by musel kromě ohniska znát taky vzdálenost. to je poměrně jednoduchý, protože on... to asi on, zná taky. To asi zná z Exifu, no. ale on hlavně zná kde je ten objekt, který je zaostřený a při jaký cloně by to mělo mít zhruba jaký rozostření a podání. A díky tomu dokáže spočítat a ukáže vám takovou mapu ostrosti, dokonce se to tam dá zobrazit a vlastně vizualizovat, jaká je hloubka ostrosti. A vy si pak můžete říct, já chci ostří jenom od po a ten zbytek chci rozmáznout a dokonce můžete říct, jak má vypadat boke, což je docela je dost zajímavé. Pět možností. No. Uh, jestli to má být jako hezký nebo méně hezký, nebo takový jako uh, zajímavý. No. Takže <laughs> ano no. zajímavý. Takže uh, to je určitě věc, která bude do budoucna uh, hodně vidět. Je. Nebudu říkat bohužel, prostě takový je pokrok. Tak to je, ale ano. myslím si, že myslím si, že to obecně počítačový zpracování nebo automatizovaný zpracování v obrazu, tak s tím se budeme setkávat čím dál, tím častěji. V mobilech už je to věc naprosto běžná. Tak ono je teda potřeba říct, že automatizovaný počítačový zpracování je vůbec vyvolání celého ravu. Jo, protože demozaikovat to a vlastně složit tu fotku z těch milionů nul a jedniček do těch správných dělá Capture One úplně jinak než Lightroom. Řekl mm. bych, že Capture One to dělá líp, ty obrazové data, které v základním nastavení lezou z tak jsou lepší a hezčí, ostřejší, tak no. než z Lightroomu. To neznamená, že by to Lightroom nešlo dohnat, ale prostě ten princip vyvolávání je jiný, takže už tohle je určitý zpracování. No, ale tak jako není to, není to tak, že, že to vlastně že to ano, ano. Já to myslím právě, právě tak, že tak, jak se teďka začíná, nebo znovu se vlastně začíná, začal s tím kanon. Udoval pixelu, že hmm, hmm, Začal hmm. pracovat s hloubkou ostrostí. Ano. Vlastně ovlivňovatý až po vyfocení. Ano. Jo, nebo lehce hýbat lehce s rovinou zavostření. Hmm. Jo to jsou věci, které pro spoustu lidí vlastně jsou do dneška velkou neznámou a poměrně dost málo lidí to používá, to speciálně tyhle ty funkce. No, tak bývá. No, ale jsou, jsou zajímavé a už jsou na, na, vlastně na trhu poměrně dlouhou dobu, a myslím si, že tím letím směrem, že se to bude ubírat. No, zkrátka, dobře, vy prostě nebudete potřebovat dlouhý, šíleně dlouhý světelný objektiv, protože ty dnešní kanony a vůbec obecně dnešní fotáky uvostří i při mnohem horším zaclonění, což nebývalo, teda rozhodně dříve. Deský. Uvostří to v podstatě skoro v celém poli toho záběru, což taky nebývalo. No, to hodně nebývalo. To ano. ano. Rozpozná to objekty, který vlastně dokáže sledovat. Takže udělat dneska fotku je mnohem, nějakého hejbajícího něčeho se, je mnohonásobně jednodušší, než to bývalo. A zpracovat mm -hmm. ji je taky ještě mnohonásobně jednodušší, než to bývalo a dokonce to bude i levnější. Protože teďka vezmu prostě objektiv, který nemá nějakou ultra úžasnou světelnost, tak chceš vyfotit fotku s, roz, s, s rozmáznutým pozadím? Tak dejme tomu třeba taková ta šestistovka na slonu 11. Jo, na kanony. To no. je velice levný, rozumný objektiv. To jo, ale... Ale, ale když budu fotit nějakou motorku nebo auto, tak prostě při té své velikosti a vzdálenosti to pozadí nebude tak rozvastřený jako třeba na 400 do 8. To nejde. No, jde to vyfotit tak, aby to vypadalo, že to je 400 do 8. Ale na 11, jo. No a musí se to umět. Aha, dobře, tak to je ten problém. Takže nebude to levnější, ale bude to odstraňovat problém, že se to musí umět. No, bez srandy. Protože dneska už foťáky za nás, za vás taky, za tebe taky, no, za nás prostě dělají spoustu věcí, které dřív jsme prostě museli umět. No? Dneska už to nemusíš umět, dneska si to prostě nastavíš nějak. Viz, zaostřování na oko, já, nevím co všechno. Prostě dneska už není potřeba, aby člověk ovládal řemeslo což je docela škoda. Hele, je to škoda na druhou je, stranu, a nejde, no, a je, prostě nejde. když bychom měli to jít je. do prvopočátku fotografie, tak trofám si říct, že by si jako věděl, kde seš, ale asi bys úplně jako nevěděl, co s tím máš dělat do, do detailu. Tak gerotypy bych no. bez přípravy asi nestvořil, no. a... nicméně černobílej proces bych stvořil. No ale na nějaký velký deskáč. Jo to, je, jo, to funguje stejně. Jo, a jo. viděl bys, jak si změřit expozici? Jo. jo, já bych to věděl. No. No, no, já si to taky pamatuju, že jsem dělal z expozimetra, měřil zvlášť stíny a zvlášť ano. na světlech. No, no, to je jedno. Věděl bych to. No, tak já bych tápal, ale možná, že bych sám dopracoval, ale každopádně už to nebude potřeba. Já nevím, jestli to nebude potřeba. No, nebude. Prostě dneska ten foták to za tebe spočítá. 600 za 20 000, s tlnou 11, to vyfotíš. V Lightroomu klikneš rozmazat pozadí a prostě bude fotka jak ze 400, 2, 8, která stojí 300 000. Hmm. Já bych to spíš viděl tak, jako že si vezmu 50, 1, 8 a uděláš z ní 50, 1, 2. 2, by to mělo lepší kresbu hmm? a z této fotky pak udělám tak, jako by to bylo 50, 1, 2 nebo jedna nulkou hmm. klidně, hmm. tak tam to jako vidím, no. no. je potřeba říct, že to je beta verze, nebo dokonce snad možná alfa verze tam, že to je tak jako, je to tam ta funkce, ale není to příliš... Protože tam píšu, to zkušený, nebo něco no, je to takový, jako je potřeba to brát trošku ohled. Co tam ještě vylepšili, je samozřejmě výkon, tak to je docela jako potřeba u Lightroomu, protože to je líná mrcha. Mm. A e, ještě jsem tam viděl něco, no, no HDR-ko HDR HDR no. Na to se bude muset trochu podívat, protože jsme to úplně jako jak to vlastně myslej. Mm. Každopádně to funguje. Sice nevíme, co to má dělat, ale něco to dělá. No, jako ono to, ono to vlastně, ten dynamický rozsah, mi připadá, že to jako rozšířilo jako na druhou stranu. No, že to jako, do jasu. No, že to v jasích v to přidalo ještě větší jasy. No. Takže my se na to ještě podíváme, co by to vlastně mělo správně udělat. Ono jako pojem HDR není tak úplně jednoduchý. Ve videu je známý, tam to bylo potřeba, protože standardní videorosah nemá ten rozsah, který potřebujete pro HDR. Ale u fotky, no nevím, musíme se na to kouknout. No, bude muset, no. Ale hmm? testovali jsme v poslední době nějaký objektivy. Měli jsme Sigmy pro... Sigma, pro Fuji. X, 23, 1,4 hmm. a 100, 400. No, takže doporučuji sledovat kanál Fotoškoda, kde teda Recka na tyhle ty dva objektivy bude, velmi brzo. A já Je myslím, vnitř že vnitř ještě vnitř, taky vnitř. bych doporučoval sledovat velmi brzo, tuším zítra, ne? Mě nesmí ani naznačovat. Takže prostě sledujte pořád. Když budete sledovat pořád, tak vám nic neuteče, takže odebírat, zvoneček, aby vám to neuteklo, abyste věděli, až bude nějaká novinka. No, těšíme se, že... Na zítra. Jednak na zítra se těšíme, hmm. na zítra ráno si vstanu, hmm. udělám si čaj. A opařím se čajem. To doufám, že se mi nastane. <laughs> Ale těšíme se i na to, že nám prošla rukama ostrá verze gfx -ka novýho, stovkavýho. No, tak to teda je jako pošušňáníčko. No, a asi to nestihne tenhle týden zveřejnit, si myslím, že ještě to určitě rado, ne. Rado ještě asi nestihne to video. Tak to že... je ve středním formátu, takže on musí to... No. <laughs> je to velký. Takže GFX bude v nejbližší době, ale Bacha GFX stojí hodně za to. Je to pecka, to, můžu to říct, je. Jako velká pecka. No a já po svém přechodu na Sony, s A7 a 7 cr já si nikdy nemůžu zapamatovat ten název, tak mně přišly nový objektivy od Tamronu. Mm -hmm. A to pozor. No. 70-180K 28 G2. G2? Mm -hmm. Ale. A to teda jako je. A to nomad... mi dovolí řekni, protože no. G, G1 tu jsem zkoušel na A7R 4-scenou c Ano a bylo to velmi dobrý. Ano, tak já mám 72 stovku 28 GM2. No. Originál, drahej, ale výborný objektiv. A teď, když jsem viděl tohleto, co stojí v podstatě půlku... Nutno říct, že 72 stovka GM2 je momentálně asi minimálně po optické stránce nejlepší. asi nejlepší, co se dá sehnat. Ano. Mě by teda jako zajímalo, a to je možná námět na reportáž, mm -hmm. kdybychom udělali 72 stovku 2.8 GM2, mm -hmm. 72 stovku GM, protože se doprodává a pořád jsou, mm -hmm. 72 stovku 4 Mark 2. Protože ta je ta nová je jako hodně moc no, dobrá, to je pravda. ta stará nic moc, ale ta nová je dobrá. A ta stará byla dobrá. No dobře, a ta nová je super. Aha. A dokonce, co jsem viděl, tak v některých částech je ostřejší a lepší než ta GM 2.8. To tak bývá. To tak bývá. Hmm. A toho Tamrona 70-180 G2. Protože to by teda mohlo být jako hodně hodně zajímavý, kdy si co vybrat na tu Sonku. To bychom mohli se na to podívat. Jestli Podíváme ty se na to. Máš tady za mě. no Já nemám tu G1 a nemám tu čtyřkovou, ale to asi se ženem. A mám toho tamrona. Hmm. A za mě teda, hmm. když srovnám velikostně s tím soďákem toho tamrona, tak je to hodně zajímavý objektiv, protože je to vodost menší. Je pravda, že tam ten je malinka. Rosh v 180. No. 200, ale to není no, žádný velký problém. Je to dva osmička a je stabilizovaný oproti té G1. No, mě zajímá právě i ten obrazový výkon, protože obrazový už, výkon u tý, je skvělej. už u té jedničky byl skvělej, je. to se mi fakt neslíbilo. Je teda oproti ostatním, tak tady je ta g větší a těžší než ta G1, Dok, ale má, na ten, no, má tu stabilizaci, no. že jo, takže tak. No a e, taky mi prošla rukama, lépe pro řečeno prochází rukama 1750 na 4 a to je teda objektiv, který mě taky zajímá, ta bronská. Tuš máš tady? No ježiš. To se no, no, tak kdybych se ti pochlubil, tak jsem to zabavil a odvěděl si no, to s tím, si tí, <laughs> Já jsem si totiž k tomu <laughs> svýmu A7CR uh, nakoupil takovou sadu objektivů, který mi přijdou smysluplný. To je 2070 na 4. Ano. To je výborný soniácký objektiv. To víme. Jako, super. 50 1.2 GM protože je to prostě 50 1.2 a je mm -hmm. skvělá a je nová a 70 stovku 2.8 GM2. Mm -hmm. Takže mám od 20 do 200 s hezkým malým mm -hmm. objektivem, nebo malý, ono není malý to GM, -ko, ale na jako hloubku ostrosti a tady tyhle ty věci, jako mám to 50 1, 2. No jo, jenomže ta 20 je super, ale tady 17,50, to je jako. Mm, mm -hmm. mm. Takže se na to podíváme. Tam teda vidím zatím jediný problém, že na, na tohle tělo, na ten systém, nevidím příliš stabilizovaných širokáčů. Jo? Co bych jako potřeboval pro ty svoje karšoty. Ani ta 17-50. Ty, ty máš ty požadavky jako velmi specifický. Dneska no, jsme no. se o tom bavili, že špičkový světelný teleobjektiv je boží, hmm. ale že to vlastně pro tebe nemá moc význam, ne. protože ty potřebuješ spíš a pro ty, ten styl fotek, který děláš. A že možná, že bude lepší něco s horší světelností 105 stovka místo no, 103. No, 205 stovka nebo 206 stovka. Já jako na toho na co tady zkoušíš? Jo, já mám toho Karona R3, totiž. No. no, tak R3 je teda jako, to je super, jo. Vona. No, to je druhá věc. Už jsem si od Karona Vodvik. A některé věci, jako když teď mám v logice tu, tu, tu Sony jako ovládání a tyhle ty věci, tak ta kanonská, která je vlastně strašně jednoduchá, tak najednou se do toho dostat je takový Já jsem složitější. teď po víkendu fotil R5 něco a jsem vlastně rád, že jsem si to mohl vyzkoušet, protože jsem kanonem dlouho nefotil hm? a, a seš tam jak doma. No, i když tak jasný. prostě Canonu nepoužívám, tak mi to ovládání přišlo prostě pro jako, Hele, e, jako, Jak já to často jako kritizuju, že Sony je složitý, jo? tak ono je složitější, ale je složitější pro nás, když to testujeme a ten foťák nám přijde do ruky a je úplně jako novej a teď vlastně si ho jako nastavit, aby to fungovalo potom mým. Jo? Já jak ho mám už 14 dní nebo skoro tři týdny to A7CR, tak už jsem si nastavil, našel to, co já vlastně potřebuju to, to co já s tím foťám. Vlastně. Hmm. A, a mně je jako úplně jedno, co to má v 70. položce menu, protože já používám čtyři ty položky a to mi bohatě stačí. Hmm? A hmm? u Canonu, a zatím si jako stojím, za to, za, to, za to ručím, tak prostě to všechno je mnohem jednodušší. Jo? Když teď vezmu foták po tobě nebo ty po mně a bude to kanon, tak já vím, že šahnu třikrát sem, třikrát sem a hotovo a, a můžu fotit. No a když se vezmu foták po tobě, tak ho vyresetuju, no. protože ty si tam vždycky nastavíš úplně hrozný hovadiny na všechno. No, samozřejmě. A pak už se s tím dá fotit. No. Ano. A e, toho kanona nemusíš ani resetovat. To prostě po tobě, jo. No tak dioptrickou korekci nevyresetuje. <laughs> Integrovaný popelník. To se, v No každopádně prostě i ten, co nějak je výborný na ovládání, ale vzít do ruky kanona, jsem hned doma, zkouším to se 103 stovkou 2.8, což je poměrně dost unikátní v objektiv, protože je 28 A 100 300 je i jiní výrobci mají ten rozsah. No jo, no to má, ale není to RF. Není to RF, jasně. Ale jsou to bez výjimky s odpuštěním objektiv jako kráva vždycky. To, to je takhle velký. Je to objektiv jako kráva. Čeští to je. Ale když je to, to držím v ruce a říkám si, a díval jsem se nedávno do ceníku Škoda Auto, tak za RF 103 plus R3 je docela krásná Fabie jako českou s výbavou. Ale ta zase blbě fotí. Ještě jsem se chtěl zeptat, proč jsi skoukal do ceníku Škoda Auto? Proč? Na no, abych jako si našel ekvivalent té R3 a RF 100 300 no. Není to tak, jako, že máš málo aut? Nebo... Ne, máme nemám dostatek aut, <laughs> ne, ne, nepotřebuji. Ale <laughs> e, ta, ta R3 má v poslední verzi firmwareu penning assist. To znamená, že umí asistovat stabilizací to, co vlastně má GFXO. No. Na stabilizaci pomocí analýzy v obrazu. Jo, to že nestabilizuje jenom gyroskopem, který vlastně implicitně při peningu, jak, jak ty s tím foťákem kroutíš, tak on to chce srovnávat. Čili dělá kontrapohy, a to ti vlastně škodí. Jasně. Tak e, i gfx nový umí rozpoznávat nejen data z, z gyroskopu, ale i z obrazového snímače, aby jako vědělo, co vlastně chceš dělat. A kombinuje to s detekcí toho objektu. To znamená, mm -hmm. že ví, že když mm -hmm. fotíš auto, tak on se snaží dostabilizovat to auto, ne ten obraz. Jo, Jo? A tohle dělá R3. A umí to při Peningu, když si to zapneš a zapneš si detekci v objektu, tak eh, jsou tady borci mezi námi, například Rado Holan kteří potom vezmou R3 a na 300 mm udělají dokonale ostrou fotku na 25 sekundy při peningu. Hmm. Já jsem teda zkoušel tuhle tu disciplínu, co Rado předváděl. He, tak když to umí on, tak to umí si mě taky, že jo. Tak jsem vzal 50 sekundy a moc mi tam ostrých fotek teda nezbylo. A on to zvládnul na 25, protože v Penningu je mnohem zběhlejší než já. Jo. A o, vím, jako že... Fotí pěkně. No, mnohem líp než já, to víme. <laughs> a, ale eh, on šel i na 20, no, a i na 20 byly pěkné fotky. A to jenom, že ten objektiv tady s tím tělem máme na tři dny a zrovna není moc hezký počasí a zrovna toho máme hodně, tak jako není moc času na toto pořádně otestovat. Ale vsadím se, že jako rado by s tím takovou 15, tínku, takovýhle věci jako mohl dávat. Jo. A to pokud teda... by bylo dostatečně málo světla? No, to je druhá věc, že prostě je potřeba to přiclonit, jo. Ale mm. e, pak samozřejmě nedává smysl za 103, 100 8 že jo. To je jako takový... No, to je právě ono, že jako ne vždycky je ten světelný objektiv lepší než ten. Méně světelný. No. Jsou prostě situace, kdy tu světelnost vůbec k ničemu nepotřebuješ, pokud teda nechceš jenom posilovat. Nebo tak. No, no. Každopádně, kdo si mi v komentářích psal, že na R3 jako ovládání okem je úplně na houby, jo? Tak prosím vás, tohle to je, tohle to je tuším 6,8 nebo 6,75 dioptrie. Hmm. tohle to je 6,5 a přes tyhle ty dvě poloslepý brejle s cylindrama, ovládání vokem na R3 funguje naprosto fantasticky. Jo? po kalibraci. My jsme se o tom dneska bavili, je potřeba to nakalibrovat, to ovládání okem, a ne jednou, ale jo. těch kalibrací je potřeba udělat několik pro různé pozice toho foťáku. No a pak je potřeba používat jako logiku, že jo, protože, no, no, uh, protože není nutný sledovat furt okem, ale dobrý je, dobrý je si třeba uh, okem vybrat, kam si zaostřit a pak to vyprout. Hm? Aby to nesledovalo to, kam se koukáš. Jo, ten to foťák pak už, pak už sleduje ten Při objekt. tom focení zkoušel, když projížděl ráno na motorce a vlastně člověk jakoby při té kompozici toho peningu sleduje toho rada, to, ten foťák si ho chytí, mm. to v pohodě, mm. ale vlastně implicitně koukám, co mi tam jako poleze dál, čímž pádem kouknu vokem okem jinam a jsem v čudu. Jo? Mm. Naštěstí R3 je chytrá a ví to, že jsem vůl, takže prostě drží zavostřeno tam, kam má. Jo? Mm. Ale to ten, ten, detektor toho voka se objeví někde jinde a člověk je z toho takový jako rozhozený. Takže hmm. to chce jako nastavit, ale funguje to. Kamaráde, nechci ti nějak jako popohánět, ale je za pět půl a máme tady máme tady jedna, dva otázek moc dotazů. Moc. Dobře. Pěkný podvečer z Rychnova u Jablonce. Prosím tě, a to bylo už v pět hodin a šest minut, čili hodinu předtím, než jsme začali streamovat. Jo? Ano. Tak. Můž, nechcete udělat test OM systému TG7? Lidi ho může testovat ve vodě a Michal ho jistit ze břehu. Hodilo by se video, jak používat ND filtry. ND filtry dobrý nápad. To je velmi dobrý nápad. Test TG7 určitě uděláme, až bude k mání. Já ho můžu testovat samozřejmě i ve vodě, nicméně, aby mě Michal jistil ze břehu, to rozhodně nechci. Minuta ticha. cože Jako já, Mám to já, jsem, to ze záznamu. já jsem na jištění z břehu e, s tekutým topením nejlepší. A tak to jo. No, tak vidíš. No, vidíš, tak za určitý podmínek jsem ochotný <laughs> o tom uvažovat. Martin, pěkný večer z Bratislavy, tak jsem se stal majitelem XT5 a to nadšení se nedá popsat. Ještě otestovat XF140 na sport, jak se osvědčí a bude to primární foťák a Canon, ale nechám si i ten. No, tak za prvé nechat si i Canon je teda rozumný řešení. Za druhé XF140 je poměrně dost specifický a musím hrdě střílet do vlastních řad. Mně se s ním nedaří stále se zžít tak, abych s ním dělal ty fotky, které potřebuji. Zkoušeli jsme teďka tu Sigmu 140 Hmm. A nedařilo se mi to taky. Takže to možná bude mezi židlí a klávesnicí. Je to problém, je to, je to, možný. Je to pravděpodobný dokonce, ale zkuste ho. Než si ho koupíte, zkuste ho. Jo? Na to je dobrý třeba pučovna ve Fotoškoda, kde se dá ta technika vošahat vyzkoušet, jak to funguje v těch vašich podmínkách. A když si to pak kupujete, tak vám odečtou tu cenu toho půjčení. Jo? Takže to vlastně nic nestojí. Že jo? Je to jako úplně výborná služba. Tak, pozdrav z Říčan od Petra, děkujeme, taky zdravíme. Zdravíme Říčan. Lukáš má dva dotazy. Mm -hmm. Zdravím. Jak prosím zpracováváte fotky z Fujifilm Fotáku? Fotíte někdy i do JPEGu nebo pouze do RAVu? Jaké případně používáte barevné profily, ať už ve foťáku nebo v Lightroomu, Classic Chrome a podobně? Fuji JPEGy jsou velmi populární, ale osobně mi je příjemnější fotku na pár kliknutí dolad, doladit v Lightroomu z RAVu, než se trapit s organizací RAV, JPEG a primárně a primárně JPEG, jak se často propaguje. No to je, myslím, uh, jak se tomu říká, hezky česky nedorozumění. To není tak, že se propaguje, že se upravují JPEGy. To je tak. To jsem zrovna chtěl říct, že to je taková jako dost nesmyslná věc. Ano. JPEGy. JPEGy bych neupravoval vůbec, to nedává smyslu. JPEGy se hodí a jsou hezký už v základu z Fujiny. Jo? Ale i Capture One, i Lightroom umí vyvolat RAV z Fujiny a zapnout profil a v tom profilu se pak dá navolit i ten, který e, máte. To znamená, tam se dá nacvakat akros, který já mám rád, nebo prostě který no, všechny dostupný tak. Všechny dostupné e, tyhle filmové simulace, jak se mm. to správně říká, pro ten konkrétní model, kterým to je Foceno. A tady je zajímavý, no. že když jsem vzal GFX 102 a dal jsem ravy, které jsou ocený na Reala, nevím, jak se jmenuje ta. Fujifilm Fung Reala byl. Reala. Jo, ale, no, tak velmi tak velmi věc, normálně no. v Lightroomu už teď, i v tom minulém, ne v té 13, ale v té 12.5, už byl ten profil Reála, ale byl dostupný pouze pro fotky z GFX 102. To znamená, na XT5 to použít nepůjde, ale mm. z T100 mm. Mark 2 to normálně jde a, a ten profil tam je už. Jo. Mm. Takže touto cestou já jdu a když chci akrosovou fotku, tak ji natáhnu vravu, fotím jenom do ravu, natáhnu ten drav do toho Lightroomu a tam si zap, doladím si to a zapnu si ten profil a Já to dělám úplně stejně. Jo. Fotku vravu, přepnu teda nejdřív do nějakého profilu, do jakého chci, jo, do té mm -hmm. do do filmové simulace, a pak to doladím podle, podle toho, jak se mi to líbí. Jsou situace, kdy fotím do JPEGu, JPEG už prostě neupravuju, že ty jsou hotoví z toho foťáku, ale do JPEGu fotím třeba tehdy, když testujeme nový foťák uh -huh. a ještě se nedají odevřít ravy a potřebujeme uh -huh. z toho prostě vidět nějaký nějaký výstup nebo dát uh -huh. něco do recenze, aspoň jako první dojmy, uh -huh. tak to fotím do JPEGu, ale aby ty JPEGy z toho foťáku vypadaly co nejlíp, tak to dá poměrně dost nastavování, jak se si to stí barev, tak já nevím, s kontrastem ostrostí a prostě s x dalšíma, dalšíma věcma, aby ten JPEG z toho foťáku už nepotřeboval tu úpravu. Hmm? Takže jako nic proti focení do JPEGu, ale JPEG už se neupravuje a jak říkám, prostě nastavit foťák tak, aby fotil do JPEGu, není úplně bezpracné. Jinými slovy, fotit do RAVu a pak to v klidu, na pár kliknutí obarvit tak, jak potřebuju, tak je daleko jednodušší. Je. Yeah. Ještě bych k tomuhle dodal něco, co um, jsou tím Fujiny poměrně dost specifický, tím, že se dá nastavovat strašně moc parametrů pro ty JPEGy. Jo. vyvážení barev, prostě různé chromatičnosti a tady tyhle ty věci. Takže existují dokonce stránky, kde si najdete profily filmů, to se dá nacvakat do vlastního nastavení a vy nemusíte používat ty Fujifilmácký presety, které který tam jsou, ale uděláte si svůj vlastní, který je třeba Kodak Portra a, a podobný, jo. Ale pak je to tady jenom na ten JPEG a to je takový... Já to třeba používám, když jsem na akci a potřebuji, aby z té akce rovnou přes mobil se posílaly fotky na Instagram mm. jako hned. A, a není tolik důležitý, jestli tam jsou světla, stíny doladěný, jestli je to dokonalé tak, jak to potřebuju. A ta Fujifilmácká apka neumí, z nějakých důvodů, kterým nerozumím, tak mi neumí pracovat s těma ravama. To znamená, že já když fotím jenom do ravu, tak s tím na místě prostě nic neudělám bez počítače nebo Lightroomu. Mm. Takže v tu chvíli fotím i do JPEGu, ten JPEG <laughs> mám v nějakém presetu, v Fujifilm appkou si vlastně stáhnu ty JPEGy do mobilu, ty pošlu a... A trada. Jo, ale to je tak na dvě, na tři fotky, to není na to, že prostě s tím Hezky. fotím furt. Tak. Tak, tak co to máme dál? Hezký podvečer, zdravím z Prahy a nemůžu se dočkat, až stream začne. Asi jsem si na vás vypěstovala závislost, píše miluji bublinky. <laughs> tak my taky milujeme bublinky a měli bychom si nějaký bublinky dát, ne? Ne. Po streamu. Já jdu pak domů, takže. Tak až jedeš domů, tak no, si ne, dáme ne, ne, doma. Ale bys mě odvést. Hmm, ne. <laughs> Karel, dobrý den. Co by bylo na Nikon Z5 dobré na zvířátka? Tamron pro Nikon Z7300 nebo Tamron pro Nikon f 100-400? Díly, čili asi díky, jste skvělí. Tak, ani jeden. Děkujeme. No. Uh... Já nevím. Já bych tam nedal ani jeden. No ne, tak jako nemáme možnost jako dát jiný. Tady jsou dva objektivy, nemáme jako doporučit jiný. To tam neznělo ten dotaz takhle. No, je to pravda, no. no. Takže já bych z tohohle toho dal toho tam runa. No to jsou oba, ne? toho, to jsem, <laughs> já tady vidím pro Nikon F. <laughs> tak z těch dvou Tamronů bych dal toho Tamrona toho prvního, 70 stovku asi. Protože je zetkovej. Protože je zetkovej, to je vždycky lepší, jak se tam strká něco, nějaký mezikus, tak to nikdy nefunguje dobře. Tím spíš, když to není originál objektiv, to byl originál Nikon, tak bych to možná viděl nějak jako jinak, ale, ale určitě bych se snažil vyhnout té redukci, kdyby to šlo. Hmm. Jako ona bude fungovat, ale, jo, to bude, ale s ostřením to nemusí být úplně nejrychlejší, nejspolehlivější. Mm. No, já bych dal to 73 stovku. Hele, a co dělá Nikon teďka za televobjektivy? 72 stovku do 8? Nikon dělá, a teď nevím, jestli už to přišlo nebo ne, 180-600, něco takového, a ten, na ten se hodně těším. 180-600, ale to je tam Ron, ne, přebrendovaný. Nevím. No, je. Nevím. Zrovna jako ta 80 nebo 70 180, která už je vlastně, že jo? No, ale jako dá se předpokládat, že pokud to, pokud to bude přebrandovaný uh, Tamron, Tamron, že jo? Tak to ale bude mít software vyruladěný. No, je to proto, že to... Je Nikon potom. Je, no, ty jsi mi <laughs> úplně dostal, člověče. No, chci říct to, že když, když jako Nikon, uh, že to víme, že on spolupracuje s Tamronem v některých řadách, že jo? A e, pokud by měl jako mít v nabídce e, ten samý objektiv od Tamronu, mm. tak ho nebude mít, jo, protože má Nikon. Jasně. Jo, takže mm. tam jako stejně nemáš jinou šanci. Mm. No ale taky je to Nikonem obrandovaný, je tam samolepka Nikon. Takže no, tak ono je to ten jako firmware, je, i mechanicky trošku jinak. Jo, že no, to... Ale ten firmware by měl jako chodit potom jo, stabilně to jo, a spolehlivě. To, jo, to jo. Čímž no. nechci říct, že to tak není u těch, kteří jsou tam Ron, ale není to originál. Jo. Není tam prostě to, to doladění tím Nikonem. Takže eh, no, ale 70-180 je krátká asi, že jo? Na zvířátka. No tak zóne. Zóne dobrá. To by mohla být dobrá dělají, volba. Dělají i prozetka? No 70, 180, teď existuje právě prozetka. Jo, no tak jo. Klidně. Do zoo. Jako na život zvířátka. zvířátka je to krátký. Živocí, ale... Živící zvířátka je to asi krátký. No. no. a když tady jako jich běhá spousta v mm. Tak mm. Uh, Vladimír Gajdošík nás zdraví ze Zlína. Zdravíme do Zlína. Pánové, nevíte prosím, kde opravují autofokus na Nikon D7200? Nějak přestal být najednou kamarád s novým objektivem. Nikon no, v Nikon servisu. Nikon servisu, jasně. Mrkněte na stránky Nikonu. E, mám pocit, že ta firma sídlí v táboře v Sobislavě. No, ta, ta tam ta má Nikon servis. Hm? A spousta se z toho, co, co neservisuje u nás, tak to přeposílají do, do Německa. Tak. Ale na stránkách Nikonu je určitě autorizovaný servis, takže tam nik, nikde jinde o ničem jiným nevím. Jo. jo e, Tady je dotaz speciálně pro tebe. Ano. Jsem na tom podobně jako bublinky. Doufám, že dnes u Fotoškoda to nebylo na vás moc, když jsem vám řekl, že se mi líbíte. Ale ta buřinka <laughs> vám sedí, píše Jan. <laughs> no, Ty jsi měl buřinku? Ne, buřinku mám úplně jako jiný e, na jednom videu, co je na Facebooku. Mm -hmm. Tam jsem v buřince. A není to náhodou pozvanka na Fotoškoda Fest? No to rozhodně. No, a to tomu, už se jako blíží. Tomu jsme ne? se chtěli dostat, tak dobře, tak to řekneme už teď. Fotoškoda Fest se blíží. Yes. A to je právě to upoutávací, nebo jedno z těch upoutávacích videí, kde já vystupuji v Buřince a mlátím tam do stolu a rozčiluju se, ale taky fotím kolegyni mm -hmm. a rozčiluju se a zase. A fotíš. No, no. no prostě Fotoškoda Fest, hrozně se těšíme. A velmi důležitá informace pozor, od příštího pondělí se spouští registrace. Takže v úterý, až spolu budeme mluvit, tak už pravděpodobně bude Takže budete zaregistrovaný. No. Jsme mluvený. No tak to je snad jasný, ne? Tak. Cajk. No takže eh, jednak teda díky, bylo to, bylo to milé setkání před Fotoškoda. A eh, těším se na, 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 fest a buřinka mě bavila. Jo. Tak, sem Podhorský se rozepsal. Zdravím pánové, tak jsem poslední 14 dní pracoval na vašich při vašich streamech a v pátek na mě něco padlo. No objednal jsem si k té své Nikonze 30 ještě OM1 s tou čtyřkovou kou Jsou ještě k dispozici plecháčky houtků v syndrom. Ať mám po večerech při čtení manuálu z čeho pít. Ty vaše streamy jsou prostě dokonalé. PS hodně jsem volal mezi OMK a R6 Mark II, ale ten rozdíl váhy v celku cca 1 kg versus 3 kg jednoznačně vyhrál. Sice krytý čip při sundaném objektivu mě nesmírně lákal, ale pak mi došlo, že vlastně nasadím jednu krásnou 450, a už ji asi nesundám. Na rozdíl u Canonu, kde jsem si prostě nedokázal vybrat objektiv se RF bajonetem, aby se to vyrovnalo podobně rozsahem a nevážil 3 kg. Jinak pro zajímavost, co byste volili vy na krajinu zvířata, hmyz a detail květin u kanonu. Tak, tak to já to bych, bych celkem, rozdělil. celkem jistě. Já bych si na krajinu vybral R5, na zvířata bych si vybral R3, na hmyz bych si vybral R5 a k tomu odpovídající objektivy. A pak má někdo syndrom, jo, dobře, tak to, ok. Tak tam není zaprave... jako, jestli se to koupím, tam je, co bych si vybral. No tak já bych si vybral tohle. kolega sám myslel, myslel z objektivu. Z objektivu? Hmm. Tak na krajinu. Chmys... Na, tak na, na je 85, dvojková makro. Stovka lepší. Stovka lepší, takže RF100, 2.8 makro. Jasně. Dobrý. Na krajinu 14.35.4. No, 14, 35, ale k tomu ještě teleobjektiv, protože jde já dost, dost rád fotím... Na krajinu, jo, 105 stovku. No. no. E, co tam máme dál? Co jsme ještě měli fotit? Zvířátka, 105 stovka. A detail Krajina květin, zvířata, 100. hmyz a detail květin. No, takže no. za mě 14, 14 35. čtyřková na ano. krajinu. Zvířata eh, jednoznačně 105 stovka a na krajinu taky 105 stovka na hmyz a detail květin stovka v osm. Tak se třeba objektivům, aby jsme, vystačili. No, já bych vystačil i s tou 103 stovkou 2.8, ta se mi hrozně líbí, ale je fakt, že váží víc než 3 kg a není to úplně objektiv, který člověk sebou chce nosit moc. Jo? Je to jako příjemný někam na závody, ale jako asi bych to nechtěl. To je jeden z objektivů, který nepotřebuji. Jinak teda chválím <laughs> volbu OM1. Uh, volba mezi R6 kou Mark II, která je fantastická, a OM1 je strašně těžká, protože jde opravdu o to, co s tím chcete fotit a musím říct, že je hodně situací, kdybych se pro tu OM1 vybral, jako rozhodnul pro ní. Ty to máš úplně stejně, Úplně stejně. Na ten hmyz vlastně výborný. A tak ta je použitelná na všechno. No tak jako samozřejmě že jo, to je jasný, ale jako doma je tady v těchto těch věcech, kde prostě ta hloubka ostrosti nám vlastně jako nahrává. R OM1 je obecně super všude tam, kde potřebuješ objektiv. Je to pravda. To je jako ideální kombinace. Malý, lehký, výborný. Hm. Mně se i osvědčila tam, kde potřebuji větší hloubku ostrosti. No. Nechci příliš clonit, tak tím pádem nemusím dávat tak vysoký ISO. Jo? A vlastně mám výhodu v tom, že mám menší snímač. Od ne. nemáme, ale chystáme něco, chystáme jiný, něco trochu jiného, přesně tak. Takže něco bude. Doufám. Něco se chystá, hashtag. Něco se chystá. <laughs> tak. Zdravím z Lenešic, píše Václav. Děkujeme. Zdravíme. Juraj píše Ahoj, ako se máte? Máme, Máme se, se skvěle, tady, Juraj. Díky. díky, že se díváte. Zdravíme. A nebyl by to stream, kdyby to nebyl náš Rudy Bratislava. Jasně. Dobrý den, pánové. Momentálně fotím na R6 2 lomeno R7. Měl jsem půjčku na, R, na 2470 RF28. Asi po půl roce jsem ho musel vrátit. Teď mám jen RF70 RF35 18. Přemýšlím, co koupit. Nebyla by lepší kombinace RF24054 plus Sigma Art 50? Chci to použít 70% v ateliéru z blesky a 30% portrét při denním světle. Jsem tam nějaká akce v interiéru. Děkuji za rady u Rody. a co Fuji? Kde je Fuji? Snad ne. není pryč. No, zpátky k dotazu. Mm -hmm. e, 24728 je dobrá. E, nemám k ní žádných velkých výtek. Já 24, 105, mám 2870. 2405 na portréty v času. E, v 70%. Ne, klidně. Výborně, výborná volba, jo, protože to je opticky skvělý objektiv, je lepší než 2470. Je boží ten objektiv jo. a má dobrý rozsah. A k tomu 50, 1, 4, já osobně bych asi volil radši tu originál kanonáckou mm. 1, 2 jo. na portréty v přirozeném světle, ale proč ne, SIGma 50, 1, 4 úplně v klidu. Já bych teda na portréty doporučil tu 85.1.2. Oni jsou dvě. Jedna má vlastně možnost mm. si aktivovat trošku jiný rozostření pozadí. DS se myslím označuje. A mm. pak ta nedS. V obě dvě jsou výborný a tím, že jsou to jedna dvojky, tak prostě s tím jde fotit To je jako úplně, úplně boží. f1.2 je výborná. Mm. Kouknul bych se po té 2870 na 2. Je to drahý, je to těžký, mm -hmm. ale je to fantastický a ta, ty možnosti, co to nabízí, to je prostě neuvěřitelný sklo. Tak, my Marek nás zdraví z Bystřice, díky, taky zdravíme. Juraj, mám otázku. Canon EOS R6 Mark II. A pod dvěma dalšíma dotazy. A rád bych to vyměnil ne? za Fujifilm XT5. Vyplatí se to. No, tam jak v čem? možná patří dotazník, ale e, já nevím, no tak. E, tak to R6, R6 Mark II e, bude mít asi jako rychlejší spolehlivější autofokus, bude mít e, bude mít rychlejší a spolehlivější autofokus. No, no, jako, XT5 je výborná. Jako je výborná. No. Ale R6 Mark II je taky výborná. No, je taky výborná, no. ale tam bych se jako. No dobře, tak to bude třeba na Situace kýno, od situace bude to stejno, skoro, ale... prostě, to R6 hrát ty fučiny, nebo co? R6 bude mít jistě lepší výstup při vysokých citlivostech. To o tom není diskuzí, to je jasný. To je fyzika, pan doktor, to mi no. Nešajíte. XT5 má větší rozlišení, 40 A megapixelů. Je menší. Je menší, o něco málo teda, ale je mm -hmm. a má naprosto fantastický podání barev. Profily, presety, nepresety, prostě fotky z Fujiny jsou poznat. Je to, je to jiný. Je to jako z lajky. Je to, je to jiným směrem jiný než ty z lajky, ale je to poznat. Je to prostě, je to výborný. Tak. Co mě baví na Fujiny X no. systému je, že mají spočítaný objektivy přímo na ten systém, který prostě jsou a to je pravda. takže u R6 Mark II není co vytknout, tam ty v objektivy full frameový jsou, fungují s tím fantasticky, ale kdybych chtěl menší a lehčí tělo a menší a lehčí objektivy, tak prostě u Canonu je to trošičku problém, protože ty APS-C objektivy buď jsou totálně nesvětelný, anebo jsou to full frameový. Ale ono taky asi nebude furt takhle, že jo. Zase no, doufejme, no. Eh, má v tomhle tom, eh, jako X eh, jako dlouhou řadu let náskok, že jo, v budování si toho Přesně deset. systému. Eh, nebo 11, ale eh, jo, jako eh, vyplatí se to, pokud chcete menší, pokud chcete nějaký eh, světelnější objektivy, které jsou za dostupnou cenu, tak to hmm. je potřeba říct, že prostě třeba 56 1 2, je jako boží za ty peníze. Dokonce už teď existují i objektivy, které, neříkám, že jsou boží, ale jsou poměrně použitelné, třeba ty Viltroxy 1.2. Za ty peníze je to jako výborné. Jo, když mi říkáš rychlé ostření tak ne, nebo stabilitu to... v protisvětle, tak to je jako super. Jo. jo. Takže vyplatí se to z pohledu toho, že je to malý že to je asi stejně rychlý nebo velmi podobně rychlý. Je tam větší rozlišení, ale jako je to takový trošku srovnávání hranolky versus špagety, jo? co je lepší. Jako... R6 k je prostě skvělá. R6 dvojka. Tady platí to, co říkáme vždycky, že fakt je dobrý zajít na prodejnu, pokud hmm. to jde k nám, že Protože my to tam máme na tohleto zařízený. Vždycky to jde. Zařízený. I autobusem a se tam si to. Jo, I ty fotáky tam prostě jsou a dá se vzít si je vedle sebe, vyzkoušet si, který líp sedí v ruce, který líp funguje a, a je to. Dokonce u jsem tam jednou jel. Jde to. A vošahaci to je to fakt dobrý, protože... Od toho ta Vno říct obecně, který je lepší a který je horší... To je subjektivní. To, to se... je totálně subjektivní. To se nedá, no. A to, co Luďovi sedí při některých typech focení nebo v žánrech, tak já vůbec nedělám. Takže mě třeba ty jeho, pro něj výhody pro mě vůbec nejsou výhodný. Pro mě je výhodný něco jiného, co nedělá on. Hmm. A v tu chvíli prostě říct, co je lepší, je jako nesmysl, protože kdyby něco bylo jednoznačně ve všem lepší, tak se prodává jenom to. To řekl krásně. Kdo by si kupoval něco, co je horší? Ten, kdo by chtěl ušetřit. No ale taková jako R6-2 a XT-5 nebudou moc daleko od sebe cenově. Hmm, to se... No, Jdeme dál, ale dotazu máme spoustu. A, a, a štědě... času už tak málo už a už tady málo. zase běhá nějaký a borec v trenirkách s míčem. Tak, Klatovi zdraví, borce z Fotoškoda jste super. Zdravíme, Zdravíme děkujeme. Uh, Jiří, čau kluci, zdravím vás z Ostravy. Tak to se přečíst zkratce. Chtěl bych vám poděkovat za vaši tvorbu, je pro mě motivace a neskutečně žené vpřed a jste uh, pro mě nesmírně bavit. Proto se těším na každé úterý s váma, good job. Děkujeme. Díky. Tak, uh, zdravím z Plzni. Měl bych dotaz... Ne ne, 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 pardon, ne, to je špatně. Ne, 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 Měl bych dotaz, jestli Canon někdy povolí vyrábět RF objektivy ostatním výrobcům. Tak na to vrzelík píše RF objektivy, už ostatní výrobci dělají. a To je v pohodě. Nedělají se autofokusové RF objektivy. No, budou. Věříme, že budou. Budou. A ono to není úplně jednoduchý a Canon chce zase dodržet nějakou kvalitu a, a kompatibilitu, čemuž úplně rozumím. Hmm. Takže aby to jen tak pustili do světa, to neudělají, ale na druhou stranu, až to udělají, tak to jako bude dobrý. A už, už o byly nějaké jako debaty, že teďka se jako chystají nějaký tam a sigmy a tak. Takže jako jednou se to stane. Zdeněk, zdravím z cest po světě. Dneska Primorsko, při úspěšný stream. Děkujeme. Děkujeme, zdravíme do Primorska, dobrodošli. došli. Petr Skalický, zdravím, chtěl bych vnit OMD EM5 Mark II a rozhoduji se mezi A6700 nebo A7C2 nebo zůstat u OM a pořídit OM1. Obrazová kvalita, autofokus, používám hlavně na cestování, sport, krajiny. Děkuji. OM1. Přesně. OM1, podepisuji Bouška Houdek vlastní rukou. Přesně. Tak, Karel, ty v RFS objektivy je to bída, kromě tří low-end plastiáků stále nic a dávat celé RF objektivy, čili myšlo na full frame, je podle mě zcela mimo mísu a často i rozpočet. Čeká konečně nějaká změna, včetně uvolnění licence třetím výrobcům. Jo, určitě tam nějaká změna bude, RF a RFS objektivy budou, máte pravdu, je to tak, je to u aps trošku složitější. Tak, Vrzalík to už psal, Zdeněk, a i ve fotce je pěkný švindl, částečně se vracím k analogu, ve Fotoškoda vyrábí fotky tiskem ze skenovaného souboru, přímo mokrou cestou z negativu, nebo přímo mokrou cestou z negativu. No, v tmavý komoře, ano, v tmavý komoře. Mm -hmm. Tak, v komoře. Tadeáš, dobrý večer, pánové. Má smysl kupovat k Canonu RP bazarový objektiv 135 f2 nebo 200 mm 2.8 s redukcí? Po případě našetřit a koupit RF70 204 nebo na 2.8 nemám finance, děkuji. Tak to jsou dvě různé věci. RF70 204 4 je naprosto skvělá, ale plní úplně jiný účely než pevná 135 2 nebo než dvou stovka do osmička. Přesně. Takže 135 f2 přes redukci funguje na RPčku úplně fantasticky. Osobně můžu potvrdit, protože Je 135 to jeden nejlepší na 2 mám. jeden z nejlepších portrétních objektivů. Dokonce jsem si RF, eh, EF 135 na 2 s redukcí nechal. I po co jsem všechny objektivy vyměnil za RF. Hmm. Jo? Takže eh, osobně bych do toho šel a 200 stovka do nemám zkušenost. Ale... Já si ji matně vybavuju. To byl takový černý, černý objektiv. Jo. Ale mám pocit, že nebyl už, ničím výjimečný. Už je, jako, je trošku postarší. Nebyl, rozhodně to nebylo nic špatného, ale uh, zrovna třeba ta, uh, ta 135 to je výjimečný objektiv. Jo. Ta, se, ta, ta 72 na 4 je skvělý univerzál. Mm -hmm. uh, zdravím vás, Topolčeny, Slovensko, jste perfektní. Děkujeme. Děkujeme. Tak a teď tady jsem teda naštvaný, jo. Ano. GFX 102 mám od 26.9. doma a je to pro mě mašinka s skvělý pracovní nástroj. Měli jste možnost vyzkoušet GF Tilt Shifty, tak za prvé to, že ji máte doma, tak já tady taky nemusím být, jo. Já jako můžu jít domů, to, Čau. to, to prostě nemá smysl, tohleto. Jediný, co mě v té otázce zachraňuje, je, že ty Tilt Shifty jsem zkoušel, Zkoušel jsem je ve Stokholmu při uvedení a jako byla to teda velká paráda jo, si s tím hrát. Je fakt, že tam ostatní kolegové jako měli poměrně do zdraví ruce, takže jsem neměl na ty objektivy moc času. Já jsem měl tu třicítku mm. hlavně a fotilo se mi s tím teda parádně, protože prostě to jako krásně ukazuje i v, tom, i v tom těle, kam je to posunutý, ten úhel, všechny tyhle ty srandy. Jako wow, No, mm. dobrý. Já jsem ho v ruce ještě nedržel, takže nemůžu vůbec. Mm. Já se na to těším, až budu držet ten ostrý kus, který už někteří mají doma teda. No, někteří už měli na recenzi. No, super. Jako, Fantastické. Jsi byl vystoupil velmi na představení. No, no dobře, s, s nefunkční, jen. beta verzí. No, no. Uh, Jiří, zdraví z Modřán, uh, foto Luďka z dnešního oběda smazáno. Lajka <laughs> nepoznala Luďka jako člověka a nezaostřila mu na oko. Chytla jeho kolegyni, ale ta se skrývala za kapesníkem. Vidíte, ta lajka je totiž rozumná a fotí ty krásné kolegyně místo toho Luďka. Naprosto souhlasím. Tak, Michal, zdravím vás. Který objektiv na portrét byste si vybrali na Canon 51.2 nebo 85.1.2? Aha, dobře. Nebo máte jiného favorita, díky jste super? 85.1.2. Z těchto dvou bych si vybral 85.1.2, ale protože jsem škudlá a nerad utrácím, tak bych ještě zvážil 85.1.2. Tu mám strašně rád. Malá, lehká, levná oproti té 85.1.2 a vůbec to není špatný, naopak. Co myslíš? No, tak ta otázka nezněla. Buď to, to já vím, počkat. ale já přece nebudu odpovídat na to, co se mě lidi ptají, že jo? jo. Tak Peter, se to kolik je hodin. Pozdravím ze Slovenska, nebudem odpovídat. <laughs> zdravím <Zajná> Slovensko. <laughs> <Ty jsou. laughs> Miroslav, zdravím, jaký máte názor na RF, eh, R100 plus RF51.8 na focení portrétu. Nití fotím na Elix 100 Přemýšlel jsem ještě nad Olympusem EP7 s M na 45.1.8. Děkuji. Názor máme skvělý. r z 51.8. 8 výborná. Úplně, na úplně v pohodě. Je to skvělý. Vůbec bych to neřešil. No. Tomáš, dobrý večer, pánové. Zdravím z Jihu Čech a děkuji za stream. Rád bych koupil objektiv na reportáž k Sony A74, konkrétně mm -hmm. Sony 2470 28GM verze 1, Sigma 2470 F28 nebo Sony 2070 F4, co podle vás? Sony 24728, první verze gm jednoznačně. No na reportáž jednoznačně. No jednoznačně. Rychlý ostření, skvělá optika, jo. bezvadný objektiv. A tam se ta 2.8 může hodit. Na reportáž právě určitě. Tak. Meli, zdravím z Havlíčkova Brodu, chtěl bych se zeptat na nějaké zkušenosti s Tamron 150 600 G2 pro Canon. Chtěl bych to zkusit na R10. Co mohou čekat v porovnání s RF 140 krom mnohem větší hmotnosti? Já jsem to neskoušel. Já to taky. Když si dávno jsem zkoušel, ale dneska už je to jako někde jinde. A já si to netroufnu říct, který z nich je lepší. Protože já mám za to, že ten Tamron 156 100, že vyhrál teď loni nějakou cenu Aisa nebo Typa, nějaká taková novinářská za teleobjektiv roku. Je to docela možný. Dva nedokážu problémy nedokážu říct. Který tam vidím? Vidím tam redukci. Jo, a vidím tam, že prostě to je R10, která neříkám, že je pomalá, ale není to úplně to nej, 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 nej. Jako já, kdybych mohl, tak určitě beru r objektiv. No, přesně. Jo, I za tu cenu, že je, že je kratší o něco. Ale je fakt mnohem, mnohem, mnohem menší, lehčí. Takže já bych asi vybral asi tu 104. Hmm. No, já hmm. taky. No. Ona je sice hůř světelná, ale jako funguje. No. Michal Novák, dobrý den z náchocka. chtěl bych se zeptat, zda jsou například ukázky šumu ve vašich recenzích foceny do RAVu bez úprav, jinak vaše streamy jsou úžasné, díky. Děkujeme, uh, ukázky šumu jsou foceny do RAVu bez úprav pouze převedeno v Capture One. Ano, bez ne v úpravy. Lightroom. Lightroom už totiž defaultně některé fotky odčumuje, takže proto to no, v Capture no to One. to mi zvláštní to, že mu to stejně nejde, jo. No ale... to je pravda, no. Zdravím pání, to máte význam. nějaké info o Tamron Sigma objektivech s Bionetem RF? Máme, čteme rumory, čili... Máme stejné info jako kdokoliv jiný, kdo po co, internetu. Se, co se běhá Znáči, po internetu a oficiálně není o tom. Nic. No, ale no. oficiálně o nic není. Tak, Petr, Peťo, já mám Z6 2 a CzFT FTS adaptér Uh, používám Nikon AFP 7300 a funguje to super. Jak jsem se díval na videa, tak ten Tamron 140 nefungoval velmi dobře, hlavně autofokus. No. no. to je právě ono, jo. Nemusí Ještě. to vždycky fungovat. Strix, uh, Zdravím, pánové, chtěl bych se zeptat, jestli netušíte, zda by nová Sigma 101828 pro APS-C bude pro Nikon Z Bayonet. A jestli neznáte nějaký podobný objektiv, který by byl na Nikon DX. No, to jsme zapomněli říct, Sigma 1018 byla představená minulý týden, vidíte, jak jsme se taky celi, no. Jestli bude pro Zetkový Bajonet, si nejsem jistý, vůbec nedokážu. Tak to zkus mít. najít, já přečtu no, další dotaz. No, se Jiný objektiv moc neznám, takhle světelný pro APS-C nikony. No, tak. Milan Krajňák, dobrý večer, Leica monochrom, nebo mám počkat na Q3 monochrom? A... Q2 monochrom je, Q3 není zatím ani moc dobře dostupná jako Q3, natož aby byl monochrom. A většinou chodí tak rok a půl až dva po tom, co je jako ten model na trhu. Takže otázka je, jestli chcete čekat, anebo jestli chcete skočit do té Q2 monochromatický teďka. Osobně... A můžu říct, že když jsme testovali Q2 a Q2 monochrom, tak jsem tam neviděl až tak ultra zásadní rozdíl, který by mě zlanařil do toho, jít do toho monochromu. Rozdíl tam je, ale je malý. Je, ale třeba u M10 monochromu je mnohem větší. To jo, to je pravda. No. Jinak k těm Sigma objektivům zatím pouze pro L-mount, pro Fuji X a pro Sony. Zatím hmm. o Z nic nepíšou, ale uvidíme to se všechno může časem změnit. Jo. Fotovideo foto video, Ruda píše, ten Michal mluví jako kniha. No pochopitelně. Tak prosím tě, hlavně mě Rudo dej vědět, jestli ten článek o GFX 102 je v pořádku pro novýho fotovidea. Zdravíme Rudu. Zdravíme Rudu. Daniel, pozdravím z Bratislavy, nestěl jsem začátek, takže se těším na záznam. Už se budu opakovat, no naozaj zajistě super. děkujeme. Tak, děkujeme. Pěkný večer, dívám se, že Tamron vydal objektiv pro Nikon Z, teď nově 150-500, tak snad přijde na řadu i Sigma, například z řadou Art. Já si myslím, že to je na spadnutí. No, můžeme si myslet, co chceme, ale nevíme, jak to bude. To je Já pravda. Já si taky myslím, že to bude. Tak, Lukáš. díky za odpověď ohledně Fuji Fotech s úpravami mm. JPEGu, to není nedorozumění. Spousta Fuji propagátorů skutečně doporučuje fotit do JPEGu se simulací například Portra a ty si případně mírně doupravit. Mm. Je to prý lepší výchozí bod než surový RAV díky dobrému zpracování Fuji eh, JPEGu? Mm. No, tak to je, zase, nevědím, teda, no. to je zase rada je, teda je, od propagátorů. Portra je Kodak film, takže to určitě nebude u Fuji. Ale no, jak kdo chce. Jako víme, že ti propagátoři jsou kde kdo. Hele, jako pravou rukou se dá za levým uchem docela dobře jako podrbat, Jo, jo, jo. jo. No, mhm. takže tak. Zdravím, nemá, nevíte, zdá, má Fujifilm nějakou aplikaci pro tethering GFX XH2? C1 je bezva, ale nejde mi tam používat Focus Stacking, díky. Pokud vím, tak přes USB-C by to právě teďka v Capture One mělo fungovat. Aspoň to ukazovali teda s GFX 102. Jako Focus Stacking? Focus Stacking nevím. Vím, že fungovalo hmm. jako dávkový tetrování, čili prostě fotcení rovnou do počítače. To funguje. funguje to no, i do iPadu, ale... ale nevím, jestli funguje rovnou na Focus Stacking. To se přiznám, že netuším. Hmm. František, zdravím, je v ostrosti a v jiných optických vlastnostích okrem světelnosti Nikon Z2450 ovela horší než Nikon Z2470. Rychlost ostření pro mě není hlavní faktor. No, pokud máme na mysli tu 2474 ano. tak já jsem ty objektivy přímo neporovnával, respektive tu 2450 jsem nikdy asi jsem to jako někdy v ruce držel, ale nikdy jsem to ne, nes, neskoušel porovnat s tou 2470. Jestli ten dotaz směřuje tak, jestli si koupit Z5 v akci s 2450 nebo 2470 osobně bych jednoznačně šel do 2470 čtyřkový. Hmm. Jo, je to i mechanicky hmm. d, a vším možným lepší objektiv. No, přesně tak. Opticky asi tam velký rozdíl nebude, ale typl bych, že lepší bude ta 2470. Jo. Roman, zdraví z Frišťáku, mám Canon R6 II a je to pro mě amatérské focení super. Paráda, tak rozumím, to má být. Rozumím, tak to má být. Lukáš, co se týče barevných profilů v Lightroomu, upravou zdrojového kódu souboru s Presety je možné zpřísupnit všechny barevné profily i pro starší foťáky, které jinak nemají. Je to pravda, to se dá změnit v exifu a potom se zpřístupní některý, který vlastně ten foťák jako v úvodu neměl. Otázka je, co to pak dělá s tím Ravem, jestli to funguje správně, jak má, jestli tam není třeba jiný rozlišení a tady tyhle ty věci, ale to neumím říct. Filip, zdravím, proč se u systému Fuji GFX v profile reala týká pouze nového modelu? Považuje se GFX 100S za zastaralý přístroj? jde přeci jen o barevný profil a ne nějaké funkce. Te to, je, běžná tak. běžná věc u Fuji tohleto. Oni vždycky přidávají barevný profil do nového přístroje a ty nový barevný profily do těch starších přístrojů už nepřidávají. <coughs> Pardon. Až no. jsem se z toho zaknihoval. Povídej. <coughs> <coughs> no ale je, jako, je to Nový tak, funkce ne? tam přidávají, přidávají tam opravy chyb, profily objektivů, ale barevní simulace ne. No, Omlouvám se. Už je to lepší? Jak Chceš říkám. Napít? Panáka bych potřeboval. Tak. To Tomáš. Dobrý večer, mám Canon 80D, uvažuji o koupě 200 na 4 Vyplatí se koupit dvoj, verzi 2, nebo je dostatečná první verze na focení krajiny? Ty dvojkové byly o fous lepší. Jo. Nicméně i ta jako první 70. stovka je, tak? je, fajn. Jo. Sám ty upoutávací videa na fest jsou prostě boží. Smekám <laughs> před hereckými výkony. Děkujeme. Vidíš, můžeš se dát na dráhu herce, když by ti nešla Wikipedie. Přece, taky jsem to by si dělal. Vašek, zdravím ze záp. Konečně jsem si vás stihl i živě. Mám na vás hned dva dotazy. Za prvé mě zajímal váš názor na objektivy Voigtlander. Pomineme-li skutečnost, že jsou snad všechny manuálně ostřené? No, eh, objektivy Voigtlander. Voigtlander je prastará... Rakouska? Německá. Ale to je jedno. Je prostě prastará fotografická firma. Možná jedna eh, z nejstarších, ne úplně nejstarší firma fotografická stále hmm. fungující na trhu. Hmm. Jejich objektivy, některý jsou naprosto fenomenální, některý stojí za starou belu. Takže jde o to, jaký objektiv máte na mysli. Já třeba s mým kamarádem Ondřejem, který mě furt punktoval do Sony a pak mě do něj punktoval, pak jsem ho musel prodat, protože <laughs> to nefungovalo a teď jsem si ho zase koupil, tak uh, on mě ne, ne, neskutečně vychvaluje Voigtlander 15 na Sony, kterou má, prostě, když s tím fotí nějaký tady ptákovinky jako krajinky a tyhle ty věci, tak říká, hele, dám tam osmičku clonu, v podstatě od metru je to ostrý do nekonečna, takže ostřit nemusím, manuální ostření mi je úplně jedno, a kreslí to a je to jako vynikajícím způsobem malý a, a výborný a ještě dostupný, takže e, musím to někdy vyzkoušet. No, já, no, to nebude, nemám se rozkecat, už teď přetahujeme, no, ale fakt je to. Driblujou, no. Jako někteří jsou super, no. Některý, e, zdravím, ne. skrupky, jako vždy, super, děkujeme. děkujeme. Dostaneš prv, milý Michale, a Luďka, zdravím. E, prý se mnou bude dělat rozhovor na Fotoškoda Festu, už se ano, těším. Já se taky těším, Rudo. No, tak to se taky těším. Rádo těš se. Přijdeš? No, samozřejmě, že přijdu. Kdy to bude? Ve středu. To budu v Praze. Ve středu přiletím. Jo. Někdy Ale nebude to online. No, to já přijdu, to nevadí. Já budu v Miláně, protože na počest Fotoškoda Festu si rozhodli Italové dělat výstavu motorek celosvětovou, ECMA. A dělají to ty blbci italský vždycky ve stejný termín, jako to dělá Fotoškoda. Jako, s tomu nerozumím, proč to tak dělají. Italové. No, no, Italové. Prostě. E -e -e. Takže já přijdu až ve středu. E vašek druhý dotaz je: zvažuji koupit nového těle. A rozhoduji se mezi XT5 a R6 Mark II. Tyjo. To už tady jednou bylo. Mám láska. tady EOS 500D a mám jen s -kové objektivy. Fotím hlavně rodinu, street a krajiny. Mám moc rád vaše streamy jen tak dál. Tak vašku děkujeme, jen tak dál, určitě budeme. Děkujeme. Proč R6 Mark II versus XT5, když máte pěti stovku? Co třeba R7? Na, na R7 by byly použitelné i ty S-kové objektivy. Jo. A sice přes redukci, ale je vyřešeno. fantastický autofokus, rychlý jak blázen, ano, ano, rozlišení ano, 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 jak ano, blázen. Ano, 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 souhlasím. A časem byste pozměnil objektivy za RF-kové, až třeba nějaký jo, video a tak, Protože ale... jít do XT5 nebo R6 dvojky v obou případech je to logi. je to změna systému Komplet. Jo. Jdeš to jít do r 7 tak je to o redukci a ještě nějaký čas používat ty RF EFS objektivy. Tam to prostě bude fungovat. Berte to takhle. I XT, i R6 samozřejmě. Mark II jsou fantastické. O tom už jsme se bavili dneska. A tam prostě se něco řešit. Ale znamená to prostě vyměnu všech objektivů, což jako může jít do peněz. Jo. Takže to je jediný pohled, z kterého se na to koukáme, a proto říkáme, že možná ta R7. Ale jako obě dvě ty volby jsou skvělé. Souhlasím. Uh, Martin. Zdravím vás Orlové, fotím hlavně krajinu, detaily a makro. Teď zvažuji M43 asi o M5, plus 30 oli a 825F4 a později k tomu asi 40-150 na 4, nebo A73 a nový Tamron 1750 na 4 a nějaké makro. Uh... na makro uh, je určitě lepší menší snímač. No. Uh... za mě OM5. Já si myslím, že OM5 asi. Tak, Michal, no. zdraví ze Sušice. Do ohledně širokáče na Nikon Z5 přemýšlím na Z1728 nebo přes FTZ adapter Sigma Art 1424. Co myslíte, že bude lepší? Z1728 je úplně přebrandovaný Tamron. Jo, to, to, je, to je, je pravda, pravda. No. To oni dělají. Druhá věc je ta, že je to Origo Žetkový objektiv no, no. a bude, bude dobře fungovat a víme, že ten Tamron opticky je na tom velmi slušně. Mm. Takže e, nic proti Sigma Art 14 ale jestli se repletu 14-24 je 28. osmička. Mm. A poměrně velký, objektiv, takže já bych v tomhle pro Z5 dal spíš přednost tomu, tomu originál objektivu, který je i menší a lehčí a, a je prostě zetkový. A je z -kovej. takže jsme to probrali od A až do Z. z Josef Hora píše ahoj, chcem se povolit s fotění Stačí Nikon D7500 a či je to slabé? No měsíc se fotí, pokud to má být v detailu třeba 12, 600, 12 no. stovku o takže v přepočtu dvou bude něco jako tří stovka a to není nic moc. Jako, Chce to něco to bude na takovýhle fotce takovýhle měsíček mm -hmm. jo, a to je docela málo, no. hmm. takže není to ono. Tak, konec úterý vyhlašuju. Dobře. Ale uh, milý Josef Hora nám úplně krásně nahrál s focením měsíce. No ano. Protože příští týden ano. je 17. No, ano. a my si někdy během streamu, nevíme přesně, kdy to bude, hm? ale někdy během streamu si budeme povídat se Zdeňkem Bardonem. To je ten pán, který už, tady, tady... Eh, už tady před časem byl a fotí ty úžasné fotky hvězd. A Zdeněk Bardon je v současné době v Čile na Evropský observatoři a fotí tam hvězdy o 106 a my se s ním spojíme a budeme mít jedinečnou příležitost podívat se do Chile. Byl jsi už někdy v Chile? Ne. Já taky ne. A mají dobrý vína. Zeptáme se ho rovnou live, jak to tam dělá a co tam dělá. Ono teda tam bude den? On tam bude tři týdny. No ne, ale tam, tam bude den, když tady bude večer, že jo? Jo, je to o 6 hodin zpátky. No, takže asi úplně teda v pravý poledne jako nebude. Z zajímavý na tom je, že fotit určitě nebude samozřejmě no, v tu dobu. Ale ukáže nám, kde ale je. Ale říkal, tom... že, že, že si přivstane. No, protože je vzhůru v noci, aby mohl fotit. No, jasný. Chodit, no jo, logicky. Přes ten, no, přes den spíš, takže spíš, nemá jetlag, protože prostě rovnou žije v noci. Jo. Příští úterý těšte no, se. My se taky těšíme. My se taky těšíme. Děkujeme vám za pozornost a za přízeň. A hlavně... Mějte se krásně. Přesně. Hezky. Mějte se. Ahoj. Ahoj. V úterý.